koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu Cena Deauville, handicap třetí kategorie na 1800 metrů odstartován. Po startu vlažné tempo, Anton Sobias hodlá přenechat diktování rychlosti dostihu někomu ze soupeřů. Nakonec je to surikata s Janem Wernerem, která se ujímá vedení na druhé pozici, tedy Tango Blinka. Třetí zahajuje dostih vnějšku Vovka, za ním na čtvrté pozici v hodně zhuštěném poli jsou od bariéry Winner Stars, vedle něj Matýsek a je to také Lucian, naopak na konci pole uzavírá Namit Star. Ve vlažném tempu pokračují aktéři protilehlou rovinou, dostávají se k metě 1200 metrů, v čele dostihu pracuje zástupkyně stáje Boka Senior Surikata, sedle s žokejem Janem Wernerem na druhé pozici, je to potom Tango Blinka s Antonem Sobiasem, sáskový favorit dostihu, vedle Tango Blinky ve druhé stopě je tam Vovka s Martinou Lukovou, dále střed pole tvoří Matýsek s Lucianem, za nimi Winner Stars a pole uzavírá Namit Star. Aktéři už v lahovickém oblouku, do cíle bude zbývat 800 metrů, koně se dostali za polovinu trati, v čele stále Surikata teď před druhým Vovkou na třetí pozici, respektive před druhým Matýskem na třetí pozici, je tam potom Tango Blinka, čtvrtý Lucian, pátý Vovka, šestý Namit Star, který přenechal poslední pozici Winner Starsovi, koně točí do finiše, posledních 600 metrů do cíle Ceny Deauville, handicapu na 1800 metrů a bude to rychlý závěr, protože to tempo nebylo v průběhu dostihu vysoké, Surikata se stále drží na vedoucí pozici, za ní u bariéry Matýsek s Tankou Blinkou, vnějškem pak jsou tam Vovka s Lucianem a úplně vnějškem Namit Star, poslední 200 metrů do cíle, Surikata se přibližují soupeři na vnitřku, rozbíhá finish favorit Tankou Blinka a vnějšku je tam Starca. Lucian, který teď vyrovnává na superující Surikatu a nejvyšší 100% na autové, takže to nemá ručky. Bude to buď Tango Blinka nebo Lucian na třetím místě. Surikata a o čtvrté a páté bojovali Vovka a Matýsek. Viděli jsme druhý bod dnešního programu s velmi těsným doběhem mezi Tango Blinkou a Lucianem a z tohoto důvodu si raději počkejme na výrok cílových rozhodčích o tom, kdo se stal zatím neoficiálně vítězem druhého dostihu. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli druhého dostihu. První místo číslo 3 Lucian, druhé místo číslo 2 Tango Blinka, třetí místo číslo 5 Surikata, čtvrté místo číslo 7 Vovka a páté místo číslo 6 Matýsek.